Vítejte u Ducha Hraček, který vás dnes společně se mnou zavede do dětského světa lián, exotických papoušků, mezi ochučené lvy a mazlivé koaly. Možná tomu nebudete věřit, ale v tomto světě spolu všechna tato zvířátka kamarádí a dokonce se scházejí ve společném klubu s názvem Klapec. Pojďme si je představit. Tito pestrobarevní papoušci z Klapec džungle mají svá papouščí jména. Jsou to Benny, Penny a Charlie. Díky tomuto praktickému poutku je můžete mít všude sebou. Kdykoliv budete chtít, tak vás rozesmějí, protože budou po stisknutí tlačítka na bříšku opakovat, co jim řeknete, a na závěr to ještě potrhnou papouškovským smíchem. Zvuky budou opakovat tak dlouho, dokud ve svém okolí nějaké uslyší. Pojď se Charlie předvést. Charlie má rád ořechy. Vem si mě k sobě domů. V korunách stromů v Klapec džungli potkáte také tuto heboučkou koalu Kao Kao. Je na lidi zvyklá a nechá se tak opečovávat a krmit. Krmit ji můžete buď tímto eukalyptovým listem a nebo lahvičkou. Obě jsou součástí balení. Za odměnu na vás zamrká očima a potěší vás spokojenými zvuky. Reaguje nejen na dotek, ale i světlo a pohyb. Po přiložení listu k čumáčku ucítí koala jeho vůni, otevře pusu a začne za doprovodu veselých zvuků jíst. A když budete chtít, koalu Kao Kao uspíte například tak, že jí budete zezadu hladit hlavičku. A teď už pst, ať ji nevzbudíme. Plyšoví kamarádi z Klapec mají nově také svého vůdce. Není to nikdo jiný než tento lvíček. Jmenuje se Kokum a spíš než děsivý je neuvěřitelně roztomilý. Je také interaktivní a reaguje až na 19 různých povelů. Slovíčko až jsem použila záměrně. Oproti předchozím zvířátkům z Klapec má totiž další přidanou hodnotu. Učí se postupně a čím více si s ním hrajete, tím více toho umí. Jak to probíhá? Během hraní Kokum sbírá zkušenosti, které ho posouvají do vyšších úrovní. Fáze učení jsou hned tři. Z první fáze do druhé přejde po úspěšném provedení 10 povelů, přičemž nezáleží na tom, zda jsou opakované nebo ne. Kokum si dosažený výcvik pamatuje dokonce i po výměně baterií. Do první fáze je lze také jednoduše vrátit pomocí odděleného tlačítka. Tento náš Kokum už prošel drezurou. Pojďme si ukázat, jak poslouchá. Dej pac. Postav se. Sedni. Tak pápa. Tak, to byli tři kamarádi z Klapec džungle. Domácí mazlíčky a obyvatele vodního Klapec světa si představíme zase někdy příště. Budu se těšit na viděnou.